jsem byl mladší než Ondra. No. Jsem měl hořavovou kobru. No začínali jsme asi tak druhý rok mít F3Bčka. Jo. Bez brzd. Byli jsme na dobrý a lítali jsme takhle, ale teď jsem malá prostě nějaká fronta. No já byla foukala a byli jsme první. A bylo to nějak na začátku sezóny, protože akorát se hrál hokej, hráli jsme brusákama. Teď jsme kvůli tobě nestihli. To si nepamatuju. Hele, teď jsem lítal, ale a prostě to bylo jeden konec letiště, druhý chyba. Ono to furt stoupalo. To bylo od letiště stranou, tak jako na pátu. A furt jo. Já nemůžu dolů. A mě to furt stoupalo, furt to mizelo. Říkal, pane Dvořáku, dejte mi to dolů. Co s tím mám dělat? Já jsem Hele, opravdu no tlač a teďka si viděl, jak letěl a tlačil, jo? A to bylo, nejdřív lítal pomalu a potom už lítal ale ono mu to lezlo furt nahoru. Ale to lezlo furt nahoru. Pak si to vzal táta, lítal A s tím všude jo, hodiny, to nešlo všude. prostě stoutec. On foukal hodně silný vítr, takže za sebe si nemohl. Potom jsem s tím lítal já 4 hodiny. A furt dolů a nemohli jsme to A nemohli, tak takhle jsme se na to vypítali. A pak to odešlo a sedlo. A pak ještě A jednou mi tohle udělal táta taky na dobu.